Dovolte mi, abych vás přivítal na 48. ročníku Mezinárodní veterán rally Křivonoska 2018. V letošním roce máme samostatnou kategorii pro automobily Walter. Pan Walter přijel, takže máme kategorii, máme tu i potomka zakladatelů. A vyhlášení máme naplánované na 20 hodin. Já bych teďka požádal Uliho, aby vám to řekl německy. Die Siegerehrung findet ab 20 Uhr statt. Děkujeme Ulimu, v 11.01 startují první vozidla.
20, 9, sbor dobrovolných hasičů z Trhových Svinů. Prosím vás, zahoukejte nám. Loco, ¿no? Exacto.
vyhlášení výsledků 48. ročníku Mezinárodní veteránový Křivonoska 2018. Pozveme naše ženy, dámy a dívky, které startovaly v dnešním ročníku. Pro vaši informaci bylo jich 34. Regina Naderel, Cecilie Sudová, Libuše Šulcová, Saskie Šifedekr, Dana Henzelová, Tereza Týlová, Kristýna Ajblová, Miroslava Hořejší, Juliane Bachelin, Lenka Vavrejnová, Jana Robertson, Olga Hušáková, Beate Štéle, Kirsten Thompson, Helena Kohoutová, Petra Mašková, Dana Mikešová, Eva Hartlová, Renata Šembaurová, Marcela Vavrejnová, Iva Sedláková, Zuzana Krauzová, Vira Geislerová, Teresa Kráčmerová, Šárka Urbanová, Katarína Hoštádler, Ilona Havlová, Miloslava Reková, Milena Nohinková, Jana Satnárová, Dagmar Švecová, Zuzana Kojanová, Pavla Činčurová a Mirka Doleželová. Ta soutěž, aby se mohla uskutečnit, tak je třeba spousta pořadatelů, s kterými jste se setkali během celé akce, a já bych jim chtěl tímto poděkovat. Nejvzdálenějším účastníkem byl Robin Davies z Anglie. Nejstarší motocykl, a to byl Petr Hošťálek s motocyklem Douglas z roku 1914. A automobily jsme měli dva z roku 1910, a to byla Věra Geislerová a Jiří Balista. Petr Hošťálek, to byla Geislerová. Měl, že 100 let založení republiky, pan starosta věnuje tady knihu Vozidla z roku 1918. A byl to pan Ludvík Otto a Josef Mrázek. Majka měřila 92 stop. A přesně se trefilo 6 lidí. Dostanou jste na večeři ještě jedno. Takže Saskia Šifedekr, pan Pirs, Jaroslava Nohinková, Luboš Pixa, pan Houška, paní Havlová. Pohár Johnny Walkera získala Karel Lynch, který přijel z Chebu. Pohl se na motocyklu. Teď máme, staráme se o potě a to nám zajišťuje Uli Pachary. A to je pohár pro nejmladšího motocyklistu. A tím byl Martin Krause. Martin Krause, nejmladší motocyklista. Máme 48. ročník. Takže to byl na 48. místě celkově. A to byl František Cimbura. Lišťov. Pohár Johna Michela, který dáváme jako cenu fair play, ale to si zasloužil, aspoň se domníváme, Petr Hošťálek, který tu pomohl jednomu německému kolegovi, takže děkujeme Petru Hošťálkovi a cena fair play. Putovní pohár firmy Bosch získal s motocyklem Saroja Vojtěch Švárc. Kultovní pohár předá zástupce firmy Bosch. Bych prosil zástupce Hujer týmu, aby si přišli opět pro půlku pečené kartičky. A jsou to zástupci Hofstadlerů, Hofstadler familie, Hujer, Milan Vosílka, Lišováci zástupce a Jičíňáci. Přátelé, hujeráci klasický, domilé vocníky, podívejte se, co je tu kachniček, sloupek všem v dispozici. Jdeme na ta čtvrtá místa, na čtvrtých místech se na točním roce umístili. Regina Naderer, Vladimír Šulc, Eliška Soukupová, Tomáš Kohout, Renata Šembaurová, Pavel Procházka, Viktor Jurky, Pavel Richtařík, Zdeněk Krejčí, Jan Treml a Marek Šenbauer. Třetí místa. Dominik Holman,
Miroslava Hořejší. Miroslav Hořejší. Uli Pakali. Jan Zápotocký. Michal Hojčička. Eduard Holeček. Jiří Blach. Jan Moučka, Josef Novák a máme tady druhá místa stříbrné věnce. Takže na druhý místech se umístili Karel Hoštádler, Libuše Šulcová, Lenka Dobrejnová, Lukáš Bořič, Zuzana Krauzová, Jan Med, Václav Novotný, Římská dvě, Hektor Nepovím, Petr Bořič, Petr Šafás a Miroslav Čapek, druhá místa. Takže děkujeme vítězi 48. ročníku veterán Lig Křivonoska se stali motocykly na zemem Jiří Chaloupka. Motovítáš do roku 30. Pavel First, moto do roku 45 a do 250, Kristýna Iblová. Moto do roku 45 na 250, Libor Marčík. Moto pas klubová, Pavel Pokorný. Auto veterán do roku 1918, Michal Geisler. Auto vintáž do roku 30, Jaroslav Nohynek. Auto do roku 1945 do 1100 Jiří Draška. Auto do roku 45 na 1100 Josef Prokop. Automobilní kategorie Walter Robert Svítil. A klubová kategorie PAS Milena Nohynková. Takže děkujeme vítězům letošního ročníku. Pohádková hipstera to získává Lukáš Bořič. Absolutním vítězem kategorie moto se stal Libor Marčík. Absolutním vítězem kategorie auto Josef Prokop. Takže Libor Marčík, absolutní vítěz moto a Josef Prokop, absolutní vítěz auto. Já bych vám chtěl všem tímto poděkovat, že jste se zúčastnili naší akce. Doufám, že se vám tady aspoň trošku líbilo. A se spolu setkáme opět za rok. Děkujeme, těšíme se za vás na nohu.